já jsem televizní vysílač a u vás u dalšího videa. Dneska tu asi poprvé v letošním roce tu máme video z mýho světa. Myslím tím plnohodnotný díl a ne třeba jak jsem dělal třeba ten vzkaz nebo ten silvestrovský speciál, ale prostě plnohodnotný díl, jo, konečně a tady. A za tu dobu, nevycházely díly odtud, tak jsem udělal něco málo. No, něco málo. Tohle je prostě pěkně Hora Gavora. V mém podání. V mém chabém, stavitelském a podání. No takže, já si zapnu. Já si zapnu kreativ, aby jsme mohli tu horu vidět v nějakým lepším úhlu. Hora Gavora vypadá takhle. Hlavy tu furt jsou. Akorát stavím vršek hory. Ten není nic moc. Není nic moc z toho důvodu, že mezi koncem té placky původní a mezi tou spavnutý a plochou je často jenom jeden blok místa. To znamená, že na nějaký dělání terénu tam je hrozně málo místa. Nebo že fakt hrozně málo místa. Tak ho to musím řešit takhle. Není to nic extra, jo. Vypadá to blbě, ano, já vím. Ale snažím se dělat všechno, co můžu. A už mám skoro polovinu mé houby, to už je více než půlka. A hotový. Jupí. Konečně. Hej, dolů. Tak teďka spadnu dolů. Protože... Počkej. Já nic neslyším, žádný... Momentík. OK, takže asi v... asi v kreativu nejsou sešet zvuky, ale to by... No, chodí po trávě, ale neslyším, ale tady po... No, to, já nevím. Ale že v kreativu... Co je to za... Ach, no něco si pak přenastavím. Tak, tady jsem začal stavět něco uvnitř této díry. To znělo sakra divně. A co to bude, to se necháme překvapit. A dávám napovědu, že to, co tady bude, už jednou mojí youtuberský kariéry zaznělo. Bylo to v době, kdy jsem hrál Minecraft jenom na mobilu. Jo, takže si můžete podívat na moji starou sérii, kdy jsem hrál Minecraft a na mobilu. A tam jeden takový projekt s kolejema vznikl. Teda, nevznikl úplně. Jenom byl na začátku vývoje a pak se ten svět jaksi zhroutil. Sám do sebe. A co je jako další novinka? Ta novinka se totiž ukrývá tady dole u mě. Když já tady a projdu, tak nevím, jestli to víte, ale tady mám výrobnu, nekonečnou výrobnu lávy. A funguje to a bez vás, já si sem a dojdu pro nějaký kýbl se lávou a potom, když já jdu sem, tak si akorát po cestě vezmu lávu a ten kýbl se lávou a dám sem. A ta největší novinka je tady. Počkat, tady to bude vidět o něco líp. Tady. Takhle prosím pěkně vypadá můj pokus o automatickou třídičku v prostě uložišti. Vypadá to achoticky, dost
Možná určitě. A to je právě věc, kterou já s váma budu dneska dělat. Celý tohle jsem stavěl za pomocí návodu, který natočil Pedro. Odkaz vám dám asi někam nahoru, pokud já na to nezapomenu. On tam měl velkou výhodu, že měl zaprvé hodně místa, který si mohl samozřejmě zvětšit. A měl to nastudovaný. Zatímco já jsem to dělal tak, že jsem se podíval na kousíček videa. Jo, tady si můžete podívat dolů, co všechno tady je a není. Já jsem to dělal de facto po svým. A já jsem to tak, že jsem se podíval na to video a zjistil jsem, na jakým principu to funguje, co se kam má a zapojit. A díky tomu vznikl toho ten nekontrolovatelný chaos. Ale zkusím vám nějak vysvětlit, o co go. Jo, asi jen. Víte co? Ne. Hlavně je, že se v tom vydám tak jak já, aby se to vážně nebudu. Takže se přepnu do survivalu. A problém, který tady mám a který budeme řešit, je takový, že tohle ty dropy musím posunout, nebo spíš tu řadu musím dát oblok, ten začátek musím dát oblok níž. Tím pádem musím tohle posunout to dolů a tohle posunout to dolů. To samozřejmě udělám za kamenou. Pro vás to bude vteřina, pro mě pár minut a dál a tak dál. Takže už jsem zpátky a už to mám hotový, teda skoro hotový, zapomněl jsem na ty repeatery a tam se další srandy. No já budu muset ještě, kolik věcí tady budu muset ještě rozkopat. To by mě vážně zajímat. No nic, tak aspoň tohle to uděláme spolu. Mimochodem, pohybovat se zde je nadlidský úkol. Tak tady, to všechno učím. A tohle to, jasně, to jde sem. Jak to vypadá zde? No. Když to vezmu kolem a kolem, tak to vypadá blbě. Ale ne. Já tohle potřebuju, tohle je jedno z mála, co fakt potřebuju, aby se... No i když, to vždycky za to ne, protože když to vezmu, tak tohle to jde akorát sem. Přes tohle ty hodiny, který ani v tom Pedrovo videu a nejsem. A ty de facto potřebovat nebudu. Takže zatím tento obvod nechám takhle rozpojený. Jo. A už jsem vám říkal, že si zde blbě a pohybuje, protože je to pravda. De facto tohle ty restony můžu dát do háje, protože to všechno bylo jenom proto, aby se napájely tohle ty dropy. A stejně by jsem to potřeboval dát níž, ale stejně. Důvod, proč jsem to udělal takhle, je ten, že se musím odtud nějak vymotat, ale když půjdu sem, tak tady mám takovou opakovačku. Jo, že když to tadyhle ukopnu,
tak se to takhle furt bliká a bliká a bliká. A tohle ta opakovačka bude napájet hopry, které se budou vlastně zastavovat a vypínat pro to, aby ten item měl čas tam vklouznout, ten správný item. Vlastně podmínkou pro to, aby tohle celé fungovalo, je, že všechny tohle sloty musí být plný. Jo? Jinak to nepůjde. Takže ten v ozovkách kabel je věc, který potřebuji. Prosto zruším. Tak. Nic sem nespadlo? Ne, nespadlo, dobrý. Protože já potřebuju to dát níž. Akorát tady níž zase nemůžu jít, protože to se bude stýkat s tím a mě začíná bolet hlava. Ne, to ne. Udělám to následovně. Takže pokud si správně pamatuju, tak potřebuju srebrit. Srebrit by jsem tady jich pár měl mít. Takže by jsem neměl? Neměl. Protože srebrit budu potřebovat. Tak si jich pár udělám. 10 třeba. A tady je restornový výtah dělaný ze srebra. Určitě ho znáte, že? Doufám. No, jsem ještě ale sleb. Jsem vlastně musím vrátit ještě ten komparátor a tak dále. Když má ten sleb, tak proč ne? Tak, teďka bude redstone a pak bude repeater. A pak další redstone. Také to bylo určitě i předtím. Pokud ne, tak si pěci. Ne. Tohle nevím, jestli budu muset, ale tohle jsou věci, které půjdu sem, jasně. A sem dám slab. A ještě sem dám slab. Ne, sem fakt nechci. Já totiž potřebuju ten kámen dát. Tyjo, jak? Jo, já to nesmím dávat na spodní půlku, já to musím dávat na horní půlku. Doufám, že to neputovalo. Ach jo, už teďka vidím, že se na to z toho video nikdo nepodívá, protože redstone není zrovna úplně věc, která by se všem líbila. Musím i tohoto odstranit, dobrá. Tohoto všechno je moje, asi budu. No, díky. A teda. Tady ještě nic není? Ne, tady. De facto. Jo, ale to stejně se nebude napájet tohle. To je problém pro budoucího televizního vysílače. Ne, to se nějak spraví nějak samo. Tak, teďka potřebuju sem. Teoreticky ne, protože to potřebuju až u těch hopru, ale proč ne, že jo? Tak, když sem dám. Je to, pojí se to? Jo. A teďka. Je to mělo jít takhle. A když to zničím, tak se podívám. Ne. Parkour není moje silná
stránka. Ono se to nenapojilo. Proč? Jako jo, napojilo, ale... Hej! Tak co takhle? Ha, lepší. Co dám? Andizi. Tak nahoru neputuje. Proč? No to je stone, aha. Proč nahoru neputuje? To je záhada. To je upřímně záhada, která se musí vyřešit. Jestli doufám, že já nebudu muset to posunout ještě a vedet bloku dolů. Ne, počkej, ale to by mělo jít. Možná to nepůjde, jo, protože budu muset tam z toho. Ha! Jupi! Že teďka, když jsem dám anezit, samozřejmě zmizí. Zmizí odsud a půjde až sem. Fajné. Pardon. Tak. No. Je to čím dál tím náročnější a náročnější. Když chce člověk napájet tam ten dropper, tak z nějakého neznámého důvodu, jo, když já třeba to jsem blok a vyměním za slep, tak to z nějakého neznámého důvodu a nefunguje. Já nevím proč. A ty sleby by se mi zde celkem hodily. No nic. Takže tady ten spodní je napájený. A my, nebo spíš já, musím teďka, počkat, tady potřebuju místo, a to z jednoho prostého důvodu, že to, co tady nebude, ach jo. Protože tady vedle bude další řada dropů. Jo, dobrý. Takže já musím odsud navést hopry sem. Oni to vyvezou nahoru, on to spustí dolů. A pak to musím někudy spustit. Tak. Akorát přes toho ten vinec to moc nepůjde. Zvlášť když mám tady tohle. No, to bude ještě zajímavý. To bude ještě zajímavý. Teďka jsem vám de facto řekl teoreticky, jak se to má dělat. Ale prakticky to bude mnohem složitější. Jak vidíte, moc místa tady jaksi nemá. Takže, já tady zruším tohle ty bloky. Protože ty bloky budu muset dát oblok níž. Ale už se tady začínám neže orientovat, ale a procházet, jo? To je to slovo, co hledám. Že vím, kudy se vám vydat, aby zase dostal z toho pekla pryč. Jako třeba teďka. Vím, že musím jít sem a tady tudy nahoru. Velmi složitý, velmi komplikovaný. Tak. Tak a takhle. Točko. Jo, jasně. Jako vážně? Jak mám zabránit tomu, aby... Já tak, že bych to vedl takhle, ale zde má být stěna. Zeď. Jak?
jak mám udělat tohle. To fakt nevím. Fakt netuším. A ta točka sama o sobě. Tohle ty. A to tam musí být tady dole. Protože... No, teďka to asi moc neukážu, ale teďka je to ten hopr blokovaný. Doufám. Ale protože tohle to níž, tak se to napojí na tu torčku. Ale já nechci, aby se to napojilo na tu torčku. Leda mě něco napadá. Aha, nemáme. Nevadí, tak vykraftíme. Leda, že když si vezmu repeater, tam sem, tu točku sem, obráceně, asi, a znova to zapnu, tak funguje to on to? Jo? Funguje. Asi. Jo, funguje. Tak super. Jdu to vypnout. I hned. Ale i to z toho a funguje. A to jsem rád. Jsem velmi rád. Takže to z toho funguje. No. Teďka co dám? Potřebuji slabý. Slab. Přesněji. Ten dám sem. A to dám sem. Aha. Tak teďka doufám, že se mi ten restonový výtah povede. Protože jak jsem říkal, předtím mi to nějak nešlo. Takže skočím sem. Vezmu si redstone. To je spodní blok, jako vážně, já musím na tohoto sem, počkat tohoto sem, tak aby si pamatoval, kde je spodní blok, protože ano, celý se to bourá, musím to dávat na horní blok, a to je moc vysoko zase, to je moc vysoko. To jde tak blbě stavit, když člověk nemá žádnou opor. No takže to, když dám. Takhle, tak je to spodní blok, že jo. Si potřebuji zachovat. A dám to, co jsem, tak. Už jsem doma. To jsem furt. Tak. A teďka. Sem dám redstone. Zapojilo se to, snad. Jdu to otestovat. Jo, ne, jo, svítí, dobrý. Úspěšně jsem udělal tento slabový výtah. Neříkal jsem náhodou, že tento výtah bude oblokový a vedle? Jo, říkal. Jo, to jsem přesně říkal. Ach jo, já to budu muset zase posouvat. No, vzhledem k tomu, že takhle to bude to posouvání o něco lehčí. Tak. Zbourám tohleto. No to nevím, jestli zůstane. To je napojený. A mělo by to fungovat. Takže, fajné. Teďka, pokud si to správně pamatuju, tak
takhle úplně ne. Musím tohle to odkopat. A ne, on to spadlo až tam úplně dolů. No. Samozřejmě, že nade mnou je blok. Pamatujete si, jak jsem říkal, že už tady umím chodit v tom bordelu? Tak očividně a neumím. Že já potřebuju... takhle... odbočit. Já to nepůjde. Počkat. Vzpomínky se vybavují. Protože teoreticky za to, když dám redstone sem, tak se napojí. Je ten další slab tady. A teoreticky by měl fungovat. Akorát, že potřebuju napojení tady. Teď, tak děkuji, tu točku si dám takhle vedle. A. Tady bude napojení na ten broker. Sem dám další blok, teď teda sled, houby. Sem dám dva bloky. A sem dám sem. Teďka dám redstone takhle. Vyšlo to. A redstone takhle. Tím pádem ty točky a dole oblokují jak ten, jak ty hopry dole, tak by měly i ty hopry a nahoře. A teďka já si to radši zkusím. Tak když tudy pošlu andezit, tak by se měl zastavit dole. Aha. A když dám trošku sem, tak ten andezit se mi zastaví už rovnou zde. Když dám... no. Když dám sem, tak dopadne tam úplně dolů. A když to mám úplně dobře jako on, pokud si správně pamatuju teda. Takhle by to mělo být. Jo. Jinak jsem si až vzpomněl, že zde bude další slep. A sem do toho dropru bude vést tadyhle repeater. Ale... proč? Jo, to takhle asi má být. Jasně, jasně, protože... protože to nechápu. Nechci mě chvilku přemýšlet. Takže, podíval jsem se na to video. A zjistil jsem zásadní věc. Že... jedna řada hopru bude permanentně vypnutá a ta další řada hopru se bude vypínat a zapínat. Jo. A taky jsem zjistil jednu špatnou věc. A to, že je konec dnešního videa. Sjel jsem procento z toho, co jsem stěhnout chtěl. Omlouvám se. Nejsem moc dobrý v restovu, tak proč se do toho pouštím? Protože sice nejsem moc dobrý, ale restou je v rámci možností baví. Takže v příštím díle to snad dokončíme alespoň tu první část. Já se samozřejmě připravím nějak. Doufám, že to půjde lépe než teďka. I když ta příprava, která byla, jo, tak je více než dostatečná. Snad vám nezapomenu dát daty
odkazy do těch vyskakovacích oken. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se vám moje video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak dejte odběr. Loučí se s váma televizní vysílač a u dalšího videa. Ahoj!